Milí diváci, dnes si budeme povídat o číslu 6 s Monikou Bentabetovou. Moni, moc se těším na šestku. Ahoj, ahoj všem. Minulý rok jsme měli v šestce, byl zvláštní. Tak kde začneme v té šestce? Samozřejmě u dobrého, u špatného, všechno. Minulý rok jsme byli v šestce a viděli jsme, co se všechno děje. Protože šestka je vlastně číslo lásky. A právě druhá strana je co? Lásky, nenávist, válka a to špatné. Takže z toho důvodu se vlastně začalo dít, co se začalo dít a vlastně se to děje jako dodnes. Ale já bych nerada mluvila vlastně o tom, jako co bylo, že jako v tom roce 6. To třeba si popovídáme v dalším čísle, že jo, asi budeme povídat o sedmičce, tak si třeba popovídáme o roce 7. Ale budeme si povídat přímo jako o čísle. Zase si třeba popovídáme o lidech, nebo? Určitě o lidech. Chtěla bys? Nejraději o lidech. Máme tady nějaké šestky mezi náma? Asi jo. Máme tady dvě šestky ve studiu. Máme tady dvě šestky, tak si popovídáme teda o šestkách. A jako lidé. Myslím, že diváci mají taky doma nějakou šestku. Máte nějakou šestku? No rozhodně, určitě. Určitě. Dobře, tak začneme u šestky. Samozřejmě zase tam dám něco jakoby pozitivního, něco, na co si dávat pozor. Určitě. A chtěla bych říct, že šestky jsou vlastně čísla, které jsou nejvíc kontaktní čísla. Jsou to lidé, kteří milují kontakt a mají rádi jako objímání se, a tak prostě fakt jakoby kontakt, nebo držet se za ruku, nebo pohladit. Jestli máte doma šestku partnera, tak ho máte hladit. Máte se ho nějakým způsobem dotýkat, i když on dělá jako zase, že třeba ne, ale prostě potřebuje ten kontakt. A často se může stát, že i když jdete jakoby ven se svým partnerem, co je šestka, to je jako taky velmi zajímavá taková jako poznámka, co často ten člověk může být interpretovaný špatně, protože jak je velmi kontaktní a je takový láskyplný a vlastně bych chtěl pořád rozdávat tu lásku, protože toho úplně jako to prožívá tu lásku, tak když s ním jdete třeba ven a jsou tam malé děti, a tak má tendenci jakoby hladit nebo objímat nebo si je brát na klín a potom třeba některým těm maminkám, že jo, nebo některým těm lidem to je to nepříjemné a nebo třeba je velmi důležité pochopit, že jestli mám doma partnera šestku muže nebo naopak ženu a jdu do společnosti, tak je možný, že ta žena má tendenci se nějak jakoby s cizíma mužema jako víc objímat nebo se nějak tak jako bratříčkovat, nebo ten muž zase jako pochválí a pohladí tu kamarádku a takhle, aby v tom nebylo vždycky nepochopení, protože ta šestka má fakt srdce plné lásky a cítí, že ji chce předávat, tak ji předává jako by tím kontaktem. A co se týká šestky, tak šestka třeba ve vitruviánském muži je na přirození, že jo, lidském. Když si vezmete od Leonarda da Vinciho, tak já jako doplňuji čísla vlastně i co se týká jakoby toho muže. A on je vlastně jakoby přímo tam. A to znamená, že šestka je i člověk, který má velmi vysoký sexuální náboj. A to znamená, že třeba pro něho jakoby v partnerském vztahu sexualita je velmi důležitá, ale často si to neuvědomuje nebo si to nechce přiznat nebo dělá, že to tak není. Takže když má někdo partnera šestku, ať je to muž nebo žena, a ať je to šestka, která se skládá, já nevím, z 24, ze 40, dvojky, z 30, trojky, tak je důležitý, aby to ten partner věděl. Protože když to ten partner neví, tak vlastně ta šestka, a to je fakt jako důležitá věc, aby to o sobě věděli, protože když to ten partner neví, nebo vlastně nějakým způsobem se dělá jako, že
ta šestka se jako přetvařuje, tak ona se začne ubližovat, protože vlastně nežije sama sebe naplno a může být tendence k nemocem nebo k nějakým takovému uzavírání se do svého světa. Takže pro šestky je velmi důležité, aby proudila ta energie vlastně i přes tu, jako přes tu sexualitu víc než u jiných čísel. Jo, to je, a třeba když budeme se bavit o dětech, tak už ty děti v sobě mají ten náboj té lásky. Vlastně my všichni pocházíme odkud, že jo? Odkud pocházíme? Z toho lůně té maminky, když maminka a tatínek se měli rádi, že jo? Když to takhle řeknu, kdyby se na nás dívali děti. A vlastně i když vezmu šestku, že jo? Tak když se podíváte na šestku, tak je to jako co? Tady vlastně, jako to lůno. Ano, tam je vlastně to lůno, jo. A já jako skáču z jedné strany jako na druhou hodně, ale ono to všechno, no, takže vlastně to je to lůno. Takže fakt pochopit, že ty lidé, co jsou šestky, tak to prostě vnímají to mateřství, nebo ty děti, nebo všechny tady ty věci jakoby jinak. A i to dítě potřebuje ten mateřský kontakt víc a často se může stát, že lpnou na těch svých rodičích jakoby víc, než je skoro, by se dalo říct, jak se říká normálně, ale co je potom normální, že? Tak abyste věděli, že to dítě šestka potřebuje taky hodně lásky. Hodně lásky. Já to skoro říkám u všech, jo, ale ono, každý to dítě to potřebuje z jiného důvodu. Ano. A je dobrý ty důvody jakoby znát. Jo. A teďka je to taková jako vtipná historka, ale třeba když dospívají nebo děti jakoby šestky, když dorůstají, tak třeba mají tendenci se jakoby víc prohlížet nebo se jít ukazovat těm rodičům, že jo, nebo takhle. Takže jestli se vám třeba stala nějaká historka i, já nevím, s vaším dítětem, že vás volali do třídy, protože měli za úkol namalovat postavu, a to vaše dítě v šesti letech, nevím, v první třídě namalovalo postavu a šlo do detailu, že mu namalovalo úplně všechno, tak abyste jenom věděli, že opravdu jako ty děti jsou velmi vnímavé, velmi citlivé a velmi na detaily. A to samozřejmě i dospělí lidé. Takže detailisti, perfekcionisti, ale je velmi důležité vědět, že když je člověk perfekcionista, tak na jedné straně je to pozitivní, ale jestli si z toho perfekcionismu udělám metr, tak ten vlast, nebo takovou, jako, já říkám, takovou zábranu, tak si najednou pořád budu myslet, že nejsem dost dobrý a vlastně nikdy nepůjdu dál. Protože vlastně jako jiné čísla si dají vystanoví cíl. Dojdou na ten cíl a pak jdou dál, vlastně se jakoby pochválí. Ale co dělají šestky? Ti vlastně si dají nějaký cíl a pořád není dobrý, takže oni pořád ho jakoby dávají výš a výš a vlastně jak kdyby nikdy tam nedošli a pak vlastně jsou skoro z toho smutní a myslí si, že nejsou dost dobří, že vlastně jako ještě pořád nedosáhli toho jejich perfekcionismu, co si ale sami v té hlavě navykládali. Takže je dobré, aby měli vedle sebe lidi, kteří jim řeknou, ale teď jsi dobrý, teď jsi šikovný, podívej se, co jsi udělal, co jsi zvládl, co jsi realizoval. A je dobrý, aby jim pomohli se otočit dozadu šestkám, a aby se dívali, co všechno fakt dali, co zvládli. Protože oni potom ztrácí úplně občas právě energii v tom pokračovat dál, protože si dají tu příčku toho, aby tam došli a pořád jako a přitom nejí zvedají a vlastně ano. Vůbec neviděli, když už tam došel. A už dávno tam došel. Takže se pochval, udělej si dárek, něco pro sebe udělej hezkýho, obejmi se, že? To jako, odměň se za to. Odměň se za to a potom můžeš pokračovat dál. A na to právě šestky úplně zapomínají. Mm-hmm. A je dobré fakt, aby šestky
to o sobě věděli a měli partnera, kamarádku nebo někoho, kdo jim řekne, hele, když uvidíš, že jako přeháním, že se nezastavuje, že pořád, tak zastav mě, prosím tě, a ukaž mě, že už jsem něco zvládl. Protože ty šestky potom, jako fakt, oni z toho až můžou skoro jakoby onemocnět, protože pořád hledají to víc, to lepší, to krásnější, to a přitom jim úplně uniká to krásný, to hezký, co je teď, nyní a tady. V ten přítomný okamžik. A šestky by se měly naučit si uvědomovat, že žít v přítomném okamžiku je vlastně to nejkrásnější. A nehonit se pořád do té budoucnosti, co bude, a pořád jakoby utíkat někam a kam jako. Takže to... Někteří, kteří vědějí kam, tak se můžou stát dobrými vůdci, protože pořád vidí cíl vepředu. Absolutně. Ale horší je ty, kteří nemají cíl. Tak ty vlastně můžou být obrovský destrukci. Ano, a autodestrukci. Že na, že na sebe tlačí. Ano, a ničí se vlastně, oni se jakoby úplně vymáčknou. Jo? To je tak, jako, nevím ani, jak to pojmenovat, oni se fakt jakoby, úplně jakoby sevřou. Do takových, to není klec jak u pětky, ale oni se fakt jako do takových pout, že se úplně jsou, až žijou do sebe poškození. Ano, až oni žijou v takovým pnutí neustálem, v takové tenzi. Jak pětky jsou za že? Tak ty šestky vlastně tam mají takové jakoby pnutí. Takže šestkám dělá velmi dobře třeba masáže, protože je tam ten kontakt a vlastně je tam i to uvolnění se a je to fakt jako důležitý, nebo nějaký koupel voný a takový, jako kde oni vlastně si jako konečně se jako uklidní na chvilku, jo, úplně doslova. Ano, že jsou v té péči, oni potřebují i péči. Ano, jako, ano. Jak jsi říkala, kontakt. Ano, mhm. Ano. Takže takhle to má jakoby šestky. Potom šestky jsou velcí inovátoři. Že v každé firmě všude by měla být nějaká šestka, protože oni jsou vlastně jakoby vizionáři. Oni pořád chtějí to hezčí, to lepší, ten lepší svět, tu lepší budoucnost, to krásnější a tu lásku. Mějme se všichni rádi, objímejme se a takhle. Ano, je to krásný, ale je potřeba, byla by dobrá v té firmě čtverka třeba, která řekne, dobře, je to krásný, ale realizujme to. Protože oni často jsou takový, jak jsou takový snílci, že oni to tak jako, ten krásný sněd. Tak ta čtverka přijde, bouchne rukou do stolu a řekne, dobře, je potřeba udělat tohle. Jo, takže to je takový jako, oni potřebují občas ty šestky, aby takový, jakoby, neříkám jako sražený, to se mně nelíbí, ale takový jako, dobře, ty uzemnit. Šestko, ano, trošku uzemnit. Ty, a dobře, ty moje krásná šestko, ale jako podívejme se na to trošku z konkrétního a praktického hlediska. Takže potom šestky mají taky krásný dar vidět krásu úplně všude. A třeba jsou úžasní fotografové a i šestky, protože když se dívají na něco, tak vlastně dokážou, ty se třeba podíváš, já nevím, tady na stůl, vidíš tady jako čísílka, co jsme si tady nechali, aby nám pomáhali. A tady vidíš jakoby čísla, hotovo. Ale když přijde šestka, tak ona dokáže ten fotoaparát dát takovým způsobem, udělat to jako všechno tak nějak jakoby hezčejc a naaranžovat a ono to bude vypadat úplně nádherně. A když přijde čtverka, to vyfotí a hotovo, nebo ti přijde jednička, ne, jednička je kreativní, ta taky vidí, ale třeba sedmička, ta ti udělá fotku a bude tam jenom půlka čísel a ty řekneš, prosím tě, a co ty ostatní? A šestka už by to upravovala, skládala, takhle. Takže oni mají fakt takový jakoby dar té krásy, té harmonie, víš, toho pochopení, toho porozumění a takhle. Ale zase někdy můžou být takový puntičkáři právě, takový sekírky, a takový právě, jak chtějí pořád to hezký, všechno perfektní, tak jim není nikdy nic dobrý. Mm-hmm. To je ta odvracená strana a ano. Já znám i šestky, kteří jsou
to má nesnesitelný, protože všichni kritizují, přesně. Všechno ano. Jim nevyhovuje, ano. Pořád něco by mělo být jinak, lepší. Ty jim něco doneseš, někam je pozveš, vezmeš je na dovolenou a všechno je přitom krásný. Mm-hmm. A protože na celých 14 dnů jenom jednou se nepodařil jeden výlet a byla studená ryba, tak je to všechno špatně. Mm-hmm. A vlastně se jako ta odvrácená stránka právě fakt té šestky, že se může soustředit jenom na nějakou tu věc, jako tu jednu špatnou a úplně zapomněla jako na tu krásu kolem. Jo. To že je. Tu lásku obrátí do té destrukce, že vlastně všude už jenom destruují. Ano. Bohužel. Bohužel. Mm-hmm. Bohužel. Je to fakt jako tak. A ještě teďka zase mě napadá třeba období, když roční období šest. Tak protože ta šestka je vlastně ta krása, ta harmonie, že jo, ten domov, že jo, to lůně vlastně, tak když se je v roce šest, tak často se můžou lidé zamilovat. A v roce čtyři, to jsem neřekla, to jenom tak, jako když jsem si na to teďka vzpomněla, v roce čtyři se často rodí děti, taky taková zajímavá věc. A v šestce se lidi můžou jakoby zamilovat nebo najít takový jakoby druhý dech k tomu svému partnerovi, stále, jako co už mají tomu stálemu, anebo jako najít někde někoho jakoby nového. A nebo mají tendenci v roce šest rozdávat nebo cítit takovou tu lásku, že jich chtějí víc dávat. Takže když teda se to netýká jakoby partnerského vztahu, tak třeba potřebují, já nevím, dělat dobročinnost nebo zanést do... Takže do útulku donést jako, že jo, nějaké jídlo a prostě mají pořád potřebu nebo obdarovávat více, jo, je tam takový... A potom, co se týká toho domova, a teďka, jestli jste v roce šest, tak se určitě pobavíte, máte tendenci v roce šest najednou se podívat doma, řeknete si, měl bych vymalovat, ten koberec už je starý, asi ty závěsy bych měl změnit, anebo ty talíře. A mají všichni tendenci v roce šest udělat nějakou úpravu u sebe doma, estetickou, aby vytvořili to svoje hnízdečko ještě hezčejíc, aby se tam cítili dobře a aby ten, kdo tam přijde, tak se cítil dobře. A je tam taková jakoby... Touha po tom vytvoření té krásy, víš? Oni jsou takový jako třeba, když k ním jdeš na návštěvu, tak oni ti nachystají, já mám kamarády, šestky, pár, oba dva, jsou to jakoby muži, co spolu žijí, a když k ním jdu na večeři, tak to už je zážitek, jenom si sednout k tomu stolu, protože oni mají stříbrné příbory a víš, a jakoby ty ubrousky a tohle a ozdobičky a tamhle to, a to už je jenom, to už pohladí jenom oko a duši, jenom když se podíváš, než ti vůbec dají nějaký to jídlo. Takže oni mají takovou tu tendenci fakt jako dělat takový to krásný. No a v roce šest, to máme, když jsme všechny čísla v roce 6, tak máme prostě tendenci si vytvářet to naše doupátko, to naše hnízdečko. Takže jako rodiče jsou určitě, když jsou v tom pozitivním stavu, tak jsou laskaví, láskyplní, milující. A milí. A když jsou v tom negativním, tak kritičtí. Tak jsou hodně kritičtí. A není jim nic dobrý. A pořád jenom by napomínali a pořád by jenom sekýrkovali. A nebo třeba dají úkol tomu dítěti a na to si dávejte pozor. Že mu dáte nějaký úkol nebo mu řeknete pojď mě pomoct. Ono to dítě začne něco nějak dělat a vy přijdete a řeknete mu takhle ne. Takže vlastně mají bohužel tendenci srážet sebevědomí těm dětem. Takže na to fakt jako by pozor, protože já vím, že vy to neděláte na schvál. Oni to jako nedělají, víš, na schváleli, ale oni prostě vidí, že ta mrkev nebo ta brambora to není nařezaná přesně. A přitom mají pochválit, víš, a mají prostě pohladit a říct, krásně jsi to udělal a prostě dodávat to sebevědomí. No. Takže tohle je. I děti šestky jsou
takový bezstarostný, veselý? Nebo naopak šestky, velmi citlivý? A... Šestky jsou velmi citlivé, právě potřebují tu něhu, ten kontakt. A právě tam mají tu tendenci toho, jak jsem říkala, že se třeba dřív nějak prohlížet nebo nějak se hřešit, takže aby ty rodiče to věděli a spíš než aby mu říkali, ne, co to děláš, nebo to se nehodí, nebo to se nesluší, tak raději mu říct, je, to by to sluší a ty už hezky rosteš. Jako, jak bych to řekla, dát pryč tabu, co jsou tabu a přitom by tabu neměly být. Jo, to je často jako taková chyba. Protože ty děti šestky jakoby to potřebují být jakoby přijímání tak, tak jakoby ještě jinak a víc. No. Moni, co bys doporučila všem šestkám? Co bych doporučila všem nebo, šestkám? Ano. Všechny šestky, máte si uvědomit jednu věc, že život je krásný, takový, jaký je. Je dobře, že vy ho chcete pořád zlepšovat a upravovat, ale bohužel, je mi to líto to říct, ale prostě na světě jsou i věci nespravedlivé, ale my se musíme naučit prostě ten život brát takový, jaký je, samozřejmě mu přispívat, snažit se ho dělat lepšími, ale neonemocnit z toho a žít jakoby v té harmonii a kráse a zdraví dál, protože vás potřebujeme, ten váš perfekcionismus, ale dávejte si pozor, ať vás jakoby nezmáčkne nebo neuzavře ten perfekcionismus. Takže z lásku rozdávat lásku, co máte. Moc ti děkujeme. Já děkuju vám za pozvání a budu se těšit na příště. Já taky. To už bude o sedmičce a přímo o celkově i o tom roku, v kterém jsme. Dobře, ráda. Měj se krásně a zdar všem šestkám. Ahoj.